Co všechno v dnešním díle uvidíte? Dáma. Já jdu zabít. Zabijím ho. Tu ten malý život, než mrtvej. A něco mě dropl, nějaký Wind Essence, au. Vejdi. Au, co to je? Tam bys dostal jak? Skočil? Jo. Jo, jsem tady taky. Hejtuju. Mrtvej. Jsem LennyGames.cz a vítám vás u dalšího dílu z Hexitu, druhý díl to je, a já jsem tu zase s Gorem. Ahoj. A v dnešním díle se chceme podívat na hrad, který je na mapě tady, jak můžete vidět. A tak kanál budete mít v popisku videa. Stejně jako Lennyho a myslím, že vejít na to, ne? Jo, a ještě bychom mohli stěžit ty diamanty, co jsme našli u studny. Jo, no. Takže... Tak, či já si pouštím stopky, tyhle ty dva díly nahráváme, dal by se říct téměř řetka po sobě, je to asi 20 minut, co jsme ho dotočili, čili to znamená, že máme furt středu, 6. července, teďka je 4:15 večer, tak. A ty jsi tady, takže... To je ona? Jo. Tady? Vidíš je? Jo. Tak já stěžím dva a ty dva, jo? Okay. Počkej, jedem. Aha, tam jich je víc. No tak stěž ty dva. Mám? Kolik? Dva. Jo. A mám tři. Neceš. Hele. A rovnou tady stěž, co? Tak tohle je dobrá jeskyně. A ty jsi to asi vzal. Počkej, tak já nemám torčky jak... Tak jdeme pro torčky. Tak počkej, říkali jsme, že jdeme nahrát. No, tak to mimo kameru. Co? Uděláme. Hrát? Ne, těžení. A to klidně můžeme nechat i třeba jeden díl na kameře, co ty na to? A no, počkej, já mám nápad, to když tak potom řeknu, jo. Chceš tak potom připomínat, že točíme, jo? Tak, kam mám dát? Tady asi ne. A k těm, tam, kaď. 8 diamantů, paráda. Tak můžem? Jo, tak to ještě tak prosím tě veď. Tak jdeme. Já si tu ještě naberu borůvky. Jak máš nějaký jídlo? Jo, borůvky a ještě jabka. Tak ještě prostě něco dáš, protože já ještě nic nemám, tak. Jo. Hele, tu jsou další. Co? A jo? Tak to potom cestou zpátky dáme blíž k baráčku. Co to je, to nějaká řetkev nebo? Borůvky. Ale tady to červený. No, a to se nedá jíst. Tím si ochočuješ toho čokoba. Jo, toho žlutýho ptáka. Co je tady ta věž? No, tady v tý jsme ještě nebyli, tam jsou taky nějaký spawny. A i truhly, ale... Tak můžem se jít podívat. Uděláme jako adventure deal. No, tam nejdu, tam jsou blazeové. Aha, tak nic. A jinak dá se tu craftit baťušky, jo? Jo. Tak když tak si potom vykraftíme. O, to je co, to co je za kopce tohleto? Kopce. To jo, ale to vypadá hodně dobře. Já jsem načetl čank. Jsou tu i lepší, to mi věř. Počkej, vidíš tady ty levitující krápníky? Jo. Tam levituje normálně jeden písek nahoře. Čekej. Čekej na mě. Já se koukám krajinou. Ou, jsem se hitl. Ne, tu jsou... A pod náma je asi opuštěný důl. Teď jsem měl buklý textury a viděl jsem do podzemí. Já už jsem u hradu. Jo, a já už ho vidím na tý mám... Tak ten jsem načetlý neměl. Na minimapě ani. Tady ty místa. A bacha, jo. A co? Já počkám na tebe.
To je hlídaný hrad. Mé lukostřelci, meč a tak. Takže já mám meč v ruce. Tak pojď. Půjdem dokola toho hradu. Půjdem asi hlavním vchodem, ne? Asi jo. Teď tady to před náma ta střecha. O, tady jsou saplinky, počkej, já si je vezmu. Slyšíš? Ne. Tak pojď sem. Nechoď. Pojď tady, na tu horu. Jdu za tebou, jdu. Právě jsem trošku to pomaličku načítá. Au. Vidíš, už po mě... Jo, už po nás jdou. A jsou lehký na zabití nebo těžký? Jako lehký. A nebo pojď, půjdem tam tu doma, kaj si stal. Tam to rozkopem a... Já jsem tam hlavně bral saplinky, proto. Tady byl ten strom. Tady to koukám zrušilo víc stromů, ty vodě. Au. Počkej, já nemám bloky, sakr. Jau. Půjdem se prvně vyspat. Ne. Tak já bych se rád vycál. Počkej, my jsme začali blbě, tak jestli vám to nebude vadit, tak já dám... Co dáš? Den. Jo. Bacha, on je na stromě nad náma. Já jdu zabít. Zabijím ho. To ten má malý život tu. Ten má malý život, než mrtvej. A něco mě dropl, nějaký Wind Essence, au. Švejdi. Au, co to je? Tam bys dostal jak? Skočil? Jo. Jo, jsem tady taky. Hejtuju. Mrtvej. Jdeš prvně? Tu? Když jak prostě zabij někoho, kdo je za mnou, jo? Tak. Ten je dole, takže ten náš usutrovat nebude. Tady ty hradby očistíme. Aha. Oni dostávají full damage, to není fér. Au. Ale já ho dostávám. Schodně se někoho dolů. Já zabiju. Au, neschazuj. Já se k tomu portu, jo? Ty jsi zase kde? Bacha, má meč. Já jsem se potřeba dolů dostat pro věci, sakra. Spadni dolů. Ty ve. Au. Oni mají moje věci, tam dole. No a je. Chci se nějak dostat dolů, nebo že oni tam jsou. Ty krom, co tady jich je. Já tam hodně rychle umřu. Ne, pomoc. Au. Já to tu vyčistím. Já jsem tam měl to diamantový kalhoty, tak. Já zkusím sundat, počkej. Aspoň spadne dolů, ať se sem nemůže dostat už. Škoda, že z nich nepadá třeba to brnění, aspoň. Praská ti helma, jo? Já jsem helmu neměl. Tyhle, co zostaví to? Konečně. Bacha, tady někdo za tebou? Ještě, pojď sem kritikou. Life is... To je dost co? Sakra. Portni se, dělej. Jaj! Dobrý, jednou jsem teďka právě zabil rukou. Portuj! Ty jsi tady. Au. Já umřu. Když tam zkusím jít dozad. Vyhodil nějaký mrtvej. Ne? Snažím se ho hitovat, ale mám tvoje kalhoty. Pojď se schovat, pojď. Okay. Pomoc. Pojď. Pomoc. Moje otce, pojď. Snažím se, ale oni mě hitujou. Já umřu.
Já tady umřu. Co to je? Portni se. No. Počkej, pojď si pro koho ty ne. Kalhoty? Jo, mám tvoje kalhoty. A počkej, no. Já jsem tam měl ještě věci. Kudy se jdeme? No co má, já jsem to zabarikadoval. Ty to prostě děl od barikádu. Já jsem tam měl na začátku věci, jak se může. Oh. Jinou už nejde. Nesnaším ty lukostřelce. Já nesnaším ty s těma mečema, ty jsou nebezpečný. Oj, máš štít nějaký, sakra, to není fér. Čelo by to dřevo? Moje věci, počkej, já sám pro ně jdu. No počkej, už mám svoje věci, tak čekej, už nejde. Mrtvej. Jo, tady jich je. Tak. Mrtvej. Ježišmarja, tady jich je. Mrtvej. To je, co to po mně zase hodil? Slowness. Dobrý, jak to je v pohodě. Mrtvej, ten je taky mrtvej. Já nemám meč. Chceš dát? Já taky nemám jeden meč už. Ale můžu ti dát tohle, počkej. Mě praskl. No. Mě potřebuji dřevo. Pojď, pojď za mnou. Počkej. Já nemám ještě všechny věci, tak čekej, kudy se doven. Tam. Ne. Tu doma. Jako já myslím, aha, to jsem tady už. Počkej, ty schodíš bez mě. To si bral. Já ještě nemám všechny věci, takže tady ještě něco je. No počkejte hoši, teď jsem, teď si jdu pro vás. Kurva. Teď už mám věci, teď už se na mě netroufnete. Ach jo. Hele, oni tady jdou ke mně jenom po schodech, nemůžou na mě. Já jenom, oni to vůbec neubírá životy, ty krásu, já tady hituji jak blbec, ale oni to vůbec neubírá. Dobrý, mrtvej. Jdete sem, chlapci. Tak. To nechám potom, ještě tady se podívám. To nebyla chyba, to nebyla chyba. Já jdu za tebou. Oh, nedoporučuji. Tu jsem byl. Jo, byl. Tak teď na začátku, jak jsme umírali. No spíš jak jsem umíral. Au. Ještě tam prostě to povrátí. To co bylo zase. To jsem já. Jo, dobře, že já teďka dostávám čočku. Oni tady chodí se z tý zdi, tak čekej. Mrtvej. Dobři. Nějakou kůl dej ten druhý meč, a to jsem si dělal nový. Tebe už zabili? Dobre, pojď. Počkej ještě jenom. Projď, pojď tady. Bacha, tam jsou. Tak tam. Je už praskl meč. Tak, počkej. Já potřebuji železo, aspoň dvě. Já mám železo, nemám dřevo. A já mám myslím dřevo, ale... Počkej, tady je taky železo. Počkej, počkej. Počkej, tak... Jo, já mám dřevo, tak...
A udělám krafťák. A styky. Aha. Ještě jsem si nějaký dřevo vzal. Tak. Potem. Jo, dobrý, já mám železo, takže je to dobrý. Já si můžu udělat takhle dva meče. Jestli chceš, tak ti můžu ještě jednu železo dát, mám do zásoby. Chceš? Já mám 10, 9 ještě. Jo. To... armor je zatím v pohodě. A styky bych potřeboval. Já ti můžu dát dva, můžu ještě tak ještě udělat další, mám 40 dřeva. To je dobré na dva meče. Super, já jsem. Tak. Má ta nějaká páčka, mám ji zmáčknout? Ne, kde? Ne, tam ne, tam ne. Pojď. Půjdeme tady prvně, nahoru. Co by to udělalo, když bych to zmáčknul? Pravě, že nevím a... tak. Tak jdem dolů. Tak nebo... přišli. No, nahoru půjdem potom. Pojď. Počkej, kdy my zabítáme toho, ne? Ne, to potom. To pokračuje ještě nahoru, víš? Jasně. Prvně to dole vyčistíme. To je tady. Tady jsme byli, tak. Není. To pokračuje, víš? Sorry. Pohodě. A potřeba bych za chvilku jídlo, asi umřu. Mrtvej. Tak já ti dám 7 jablek. Je, díky. Truhly. Železa. Vem si. O, tady jsou nějaký iron plated scale boots. Hele, baťůžek tady je. Máš plný inventář? Ne. Tak já si ho vezmu, bo já ho mám plný. A do toho si můžeš ukládat věci. Jo, a tady to červený ty gizaucít mám si taky? Mám všechno. To se bude hodit na začátek. Tak jo. Venku je noc, nevyspíme se tam ještě. Tak jo. Jo, ty spíš tady. Jsem si říkal, komu jsem spodělal. Tak, a jdeme, pokračujeme. Takže tady jsme to prošli. Nahoře jsme to jenom prošli ještě všechno. No, tak. Pojď tady naproti. Tam jsem byl, tam je právě ta páčka. Co z toho? Dveře. Aha. Dobré, jdem nahoru. OK. Počkej, tu jsem byl, nebo ne? Počkej, nic... já si malinko zvýším FPSka. Na normál si dám render distance, no, a mám 30. Ať to je lepší. Tady jsi byl? Jo, tu jsem byl. No, tady jsou. No, si vezmu na torčky. Počkej, kde jsi teďka? Pojď. Kam? Tady nahoru. Tam jsem byl, tak tady jdeme naproti. Jo, tady jsem slyšel, že to je portu, jsem. Jo. Pojď tady prvně. Já už za tebou ležím, tam jsou pestové, hele. Vůbec. Dobrý, za chvilku je mrtvej. Mrtvej. Železo? Jdeme tady. O, emeraldy. Počkej, já si z tohohle udělám torče. Tak. Jde zpátky. Scroll of Escape, co to je? A nechceš si teď udělat baťužek? Dobrý, já mám zatím dost místa v inventáři, že je to dobrý. Tak jdeme. Tu už jsem to prošel všechno. Tady? Jo, všechno. Tak jdeme dolů. Počkej. Zjistil jsem. Čekaj, já to chci mít trošku na video. Co to je? Tady nic není už. Tak jdeme zpátky. A tu jsem nebyl. A nic tam nebylo? No právě, že nic tam nebylo a já jsem tam nebyl. Aha. Co je nějaká chyba? Pojď. Ještě jsi byl? Čekaj, tam jsem to vyčistil všechno, jo. Tak asi půjdem úplně nahoru. Jo, tak. A ještě tady toho zabijem. Kde? Je tady je. Dobrý, tady zakoupnu. Okay. Tak jdem nahoru, ne? Aha. Tohle... Ještě, jo, tady. Dobře. O, jak stojí? Spadnu někam? Jo, z dolů. Dobrý, tam nehrozí. Čekaj, tady po těch schodech se blbě chodí.
to je celá v pohodě, tady až na ten začátek. No tam je boss. Kde? No nahoře by měl... No, by měl být boss. Kde jsem? Vidíš, tady jich je. Já se postarám o toho... Jakýho? O toho lučišníka. Já jsem zatím zabil toho tom zlatým. Můžem? Tady, jdeme. Bacha, tam jsou spawny nějaký. Jo, to, se on, to jsou oni. Tak já mám krumpáč, tak já tak půl nahoru zničit, jo? Ne, oni se spawnou. Help? Počkej, jdu tam. Tebe už zabili? Ne, ještě tu jsem. Já jsem dostal pouze. Dobré. Ah, poison. Bacha, tady je. Uprostřelec. Umří ty potvora bez jedna. Čisto. Tak. Nebo ne? Ne, tam je ještě. Au, au, umřu, umřu. Bacha. Dobrý. Postarám se o toho v tom zlatým. Je, prasknu mě meč. Tak spadni dolů, ty potvora mizerná. Aha, mě to dal novej. Mrtvej. Ne. Tři srdíčka. Já se k tomu portnu, jo? Já jsem u tebe. Dobré, ale já zemřu. Srdíčko. Se portni. Jo. No to seš ty. Spadnu dolů. Vacha. Vacha. Já jsem mrtvej. Hej. Dělej cestu nahoru zatím. Pozor. Cestu nahoru, já už mám plno zase. Au. Počkej ty hajzle. Spadni dolů. Ah, dobrý. Teď už je bezpečno. Akce. No to. No a dobré, můžeš se portnout. Portování je dobrý. Tak, já to tu vyberu. Tak. Tam je jeden. Vevnitř. Bylo tam něco zajímavého? Esence, šipy, jídlo. Tak běž tady do toho baráčku a tam by měla být truhla. Jo, je tady. Beru všechno. Tak, mám to. Bacha, už jde na mě. Jdou na mě dva. Já si beru toho jednoho, jo. Bacha, jde se další. Ale ty jsou nějaký pomalejší, se mi zdá. Couvej. Dvej. Jsi hoši. Dva na mě, jo? Je, já jsem dostal nějaký... Já nevidím. Spadni. Ale za tebou. Jo. Já jsem nic neviděl, ty krásný. Teď už tež nevidím, počkáš? Jasně. Já už zase vidím. Už vidím. Já mám furt water breathing, ty jo. Dobře, jdeme to měl. Pomaličku. Já jdu tady do teklo. Ty jo, ten už má diamantový. Couvej. Killuje. A ten v tom diamantový ještě má šípy. Ber ho, prosím tě, já se beru toho zlatýho. Dvej. A za tebou. Pojď, kritiko, mrtvej. Počkej, trošku menší tma. A dropnu diamant. Jo, to je dobré. Beru. Smite. A tady je chleba, ten si... Dívej se, jaký mám meč. Diamantový? Ne. Taky velký, fajný. Oh. Ale tady je nějaká... Reinforced Iron Chest, co to je? To mám všechno. A měl se taky pomaličku poničit, a když tak za chvilku něco dám. Baťušek si můžem vycraftit. Tak já nevím, jak se kraftí. Potřebuji crafting. Já jsem ho nechal tam, tak počkej, jak já udělám nový. Já jsem ho nechal totiž asi dole.
No, to jsi ho tam nechal 100%. Počkej, tak. A, pozor. No, kde jsi ho dal? Tady. Jo. Tak já vykraftím. Tak, Hele, já ti ho tam hodím. tím směrem je asi nějaká pyramida, nebo něco v poušti, jak koukám jakoby směrem k tobě. Jo, díky, ale proč jich mám tolik? No, tak to je, oni jsou malé, ty baťušky. Aha. Pak se dají kraftit ještě větší, víš, ale Je tak. to zase potřebuješ jináčí kůže a tak. Aha, takže si hodíme tohle, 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 tohle. Tři baťušky máš, ne? Jo. No. Já jsem si teď Tak a tak udělal. to asi nechám. Tohle Tak. sem dám, tohle sem dám, tohle sem dám, tohle. Uvidíme, Tak. se to zatím možná vejde do toho jednoho. Pro A jistotu, nejde. ne? Aha, to je ten plný, takže... Jo, já si ho zahodím. Počkám, že ty plný se budou dávat takhle. Může mít? A počkej, já si Jo. ještě vezmu ten krafták. Já ti musím ještě udělat nový. Mám. Dobra, pojď. Vem si jeden ten štít. Diamond nebo stone? A dej si ho do spodního hotbaru. Spodního hotbaru? No, mám. No a když dáš pravým mečem. Pravý mečem? No. Klikni, tak ti to hodí štít. Aha. A to, a já mám zase taky speciální meč, že mě to hází štít hned. Jo. Co je tady? Mrnění, to se vezme, kopr. Tak. Jdeme, jdeme, jdeme. Jo, takhle, Uši, takhle. uši, tu tady je. A tím, jak budeš dávat pravým, tak tím se můžeš bránit. Jako pravým na meči, ne? Jo, když klikneš. Hoši, hoši, umřete. Mrtvej, mrtvej. Ty pomoc nahoru. Je, sorry. Pohodě. Sorry. Prskej, prskou mě meč. Tak já si na vás beru tohle. Oh. Hele, já si zmenším ještě zvuky. Jasně. Bo oni píska jak ve bloudi. Venku zase nastává. Je, tady to je pěkný pohled. Tohle je pěkný pohled z toho okna na ty stromy. Jdeme tady vyzabíjet všechny. OK, ale počkej, já nemám meč. No co, mám kosu. 30. Pomoc. Ty krásu, co kam jak vůbec? Aj za mizerný. Pomoc. Mrtvej. Je, díky za světlo. Ne, už prskujte. Kosa. Počkej, já si musím vycraftit to meč. Je tady čisto? Jo. Počkej. Počkej, který to je? Kam jsem si dal ty tyčky? Jo, tady je mám. Sakra. Co? Oh, Počkej. do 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 Čekej, do čekej tam. do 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 do. No, nemůžu. Takže já si craftím ten meč, takže já taky ne. No, Já tady potřebuji mrtvý. toho lučišníka zas blbého. Já on má diamantový meč už, sakra. Cože, kde má ten meč? Mě prasknu. Ne, oni ti ho zebrali, jakoby. Jak to? Oni, někteří mají takovou schopnost, že A či ho ti mám ho... tam vrátit? Oni na zemi tam. A jo. Tyhle to budu dělat ještě hodně dlouho. Jsem ti... Vidíte, už je aspoň mrtvý. To je, já jsem se dostal. Protection 3. Pojď sem. Já jsem ti ho zebral, víš? Jak on vypadal? Frezary, chestplate, co to je? Fire protection a tak fajně. Počkej, já My jsem si ho vzal. jo? Asi něco dropnu, nějaký Frerazire chestplate. Co Ukaž? to je? Hážu. Jo, tím myslím, jak půjdeš na vodu, tak by to mělo to Jo. udělat z toho led. Tak počkej, tak tady je. Ne, ty už jsme vybrali tyhle ty truhly. No, však jo, pojď dolů.
Ale diamant. To tady je. Odpoj se, odpoj se. Na co? To dáme. Jo, totiž tady je taková horda. Aspoň, že už mě neberu ty meče. Oni jdou všichni po mě totiž. No, po mě jich tady pár jde. Já to takhle proběhnu, pohytuju. Nějaký jsem zabil právě, dalšího jsem zabil. Dobře, ten hoši. Oni mají docela málo HPček, jak je tady hituju. Mrtvej dva teďka zrovna. Další mrtvej. Docela diamantový. Já jich měl diamantový meče. Tak, už bude. Počkej, bacha. Jo, sorry. Mrtvej. Zada. Mrtvej. Tak. Mám 3 diamanty, počkej, já si jdu nahoru udělat diamantový meč. Vydrž. Kámo, diamantový meč pro příště. Čekej, tam máme, prosím tě. Co když tak portní? OK. Jsem tady. Bacha. Kdo se jde? Tajná místnost. No, na druhou straně, druhá strana. Unnamed, chain helmet. Iron chestplate, Blast Protection 1, Flint, Iron, Cop, Ardine a Sticky. Co ty? Já tu mám diamanty a ještě něco, co jsem nepobral. Tak já to poberu, jo? Ale já mám takovou dobrou věc. Jaký? Toto. Počkej, já nekoukám, tak tohle. Tohle. Dobré. Vydrž, čekaj jenom prosím tě. Já si jen dávám věci do baťochu. Co to děláš? To je taková věc, hračka. Já jsem mě spadlo nějaký sedíčko, co to je? Hele, mám velkou truhlu. Já si beru ty torče. Tady to si vem ty. Tam byl nějaký zlatý luk. Diamantový. Tak se pojď vyspat. Venku je myslím, no to se. Tak jo. Já jsem nějak, počkej, já jsem nějak umrtý. Já mám kolem sebe černo. No však jo, to spíš. Dobře, tak já jsem měl úplně černo. Přeci já taky. Tak to chvilku trvá. Tak. Za tebou. Tu asi nech. Už to nemám kaj dávat. A tam taky něco. To je co mám na sobě. No já mám taky oenchantovaný. To je to nějaký diamond plate, to je pěkný. Co tu je? Hele. Tohle. Kaš. Mám to sebrat dvě ty věci. Jo. Tak uklidím to brnění, že to už potřebovat nebudu. Crafting by to chtělo. Větka? Až to dobereš. Yes, počkej. Já jsem si ho zase vyhodil, tady ho máš zatím. Já si vycraftím další ten baťužek. Já mám ještě jeden, takže já jsem zatím dobrý. Pak si vycraftím. Pak si vycraftíme ty větší baťuchy. Ty já zase. Tak, já mám ještě jeden, takže je to dobrý a beru meč a se podívat. Tady to je ta tajná místnost. Mám dál dolů? No počkej, co tady je? Tady něco je. Oh, tady to je velký. Oh, tam nejdu. Počkej. Ach, tam je diamantový sukem. Tak jdeme tady dolů asi. Kam? Tady. Já jsem přišel o blbě. Po schodech, na druhou stranu. No však já jsem tady, počkej. A za tebou. Ježiš, tady je. Ježiš, Kriste, pomoc. Počkej. Hoši.
Chceš asi pomoct? Malá pomoc by se mi hodila, no. Bacha, má tam jeden diamantový meč, jo, tak bacha na něj. Tak když využíváš to... Já to ani nepotřebuju, že... Mě skoro nic neobíjá, ale musíš si na něj dávat bacha, tě nepřespíš dozad. Ty potom nečekáš? Ten lučišník mě štve. Zabíjíš tak prostě toho s tím mečem. Jo, já už jdu po něm. Já to mám lučišníka. Tak, lučišník mrtvej. Ty ho tady asi je horší. Beru si toho jednoho, jo? Mrtvej. Tak. Hoši, hoši, hoši. Co to je? Takhle je to dobrý ho mlátit. Však jo, to ne. A ty kom se pojď podívat tady, jestli tu něco je. Tady je nějaký stůl, akorát nic jinýho. Tam tu je jídlo, jestli chceš, tak si vem. Počkej. Oh, nepotřebuju, mám zatím dost jídla, mám to maso u sebe. Dobré. Půjdeme tady do té... Tak. Mějka tady v té chodbě, ne? Jo. Tu jsi byl, ne? Jo, tady jsem omylem skočil do, že jsem nejdřív myslel, že myslíš tady tudy, bacha. Tam neskakej. Kurva. Ty jsi tam spadl? Ne. Mám. No. A zase jenom vědomu, že to je schod. Hele, já si vypnu mraky. Co? Že si vypnu mraky. Jo. A tady je pěkný pohled na ty stromy. Tak já si beru do ruky meč a... Bacha, tady někde slyším. Tady nic. To by někde měl... Tady něco chybí. Oni jsou plně buď to pod náma nebo nad náma. Víte, kde jsem ho tady teďka slyšel pod tvoru. Přemýšlím, kde může být ten boss. Počkej, tady jsou nějaký schody nahoru pod sem. Tady jsou nějaký schody. To je to, jak ty stud mašel, ne? Tady jsme ještě nebyli, tady jsou potvory. No, tak jdem. Boss. Který? To je diamantový? Jo. Tak zabij toho v tom chain. Já si vezmu bossa. Píču to maso, hafeče. A dobrý, dává mě skoro damage, takže je to dobrý. A protože mě praskne ten meč. Už mě prasknu, takže já beru diamantový pocen. Jo. Ježišmarja, já hořím. No já taky. Jak to jo hořím? To on. A on hoří proč? Nevím. Asi jsem ho zapalil, já. A čím? No, já mám fire aspect. Aha. A dobrý, on je pomalý, takže je to dobrý. A dostaneš, až ho zabijeme. Dostaneš tu jeho zbraň. Ten meč? Mhm. Dobrý, už je v půlce. Ne. Nyní nějak odhazuje od sebe. Jo, to je štít jeho. A dobrý, já jsem v pohodě. Ani jedno chápe. Některý bose třeba to množí. Jak se množí? Já nevím, to už že si udělá klon. A ten je stejně dobrý, ne? A ten něco je na zemi, co to je? Co červený? To je z mojí zbraně. Mrtvej. Máš tu zbraň? Jo. Ukaž něco na ní je, za čanty. Žádný, ale můžeš se portovat. Aha. No třeba když udělám... Počkej. Když se postavím. A, jsi nahoře. Tak. Tady jsou schody dolů. Je revolver. Všechny kýny, když chceš, jak se něco tady vem. No já mám plno. Tady to, co to je? Golden Iron Shield. Jo, tu je zase ta chodba. Počkej. Tak bose jsme zvládli. Ne, to... Taky mi bez problému. No to je to, co jsme vybrali, takže... Jo? Jo. Až, tak můžeme jít dolů už. Počkej, čekaj na ně. Noc lehárny. Mraky. Iron shield. Uhy, nechám. Hele, revolver. Kde? Poslední truhla. Tak já bych to už ukončil. 40 minut už nahráváme. Fakt? No. To nějak uteklo.
Počkej, jak já tady ještě poberu nějaký věci. Ne, to nejvíc si chceme a tady poberu tohle. A dopravíme se asi domů. Tak čekej ještě jenom, já si jenom vezmu paťůžek a dám si do něj ty věci. Tak. Jdu za tebou. Tak. Čekej. Končíme to asi. Kaj si k venku. Se odsud chci dostat. Ven, tak. Budeme tady někde nějakým... Tady tudy myslím, počkej. Tudy. To bylo myslím tudy. Tudy ne. Nahoru, tady už jsme šli nahoru. Jasně tady. Tam je vršek nahoře. Co já už byl. Já už jsem taky, portni se. Já jsem nahoře na střeše, že? Ale, jsem tady na tom nádvoří, nebo co to je, jak jsou ty baráčky. Tady jsou. No, dobré, tak to ukončíme. Tak kde chceš to ukončit? Tady. Takhle? Jo. Takže my se s váma loučíme v tomhle videu. Jo, děkujeme vám za shrnutí, doufám, jestli vám to líbilo, pokud vám zapomeňte o hodnotí, dneska to byla spousta akce. No. Kolikrát jsme přitom i umřeli, hlavně teda já. Ale získali jsme takový meč. Portovací. No. A my se s váma tam pro ještě koučíme a zase někdy ahoj. Jo, a jeho kanál budete mít v popisku videa. Stejně jako Lennyho. Takže my se s váma loučíme a v dalším videu se uvidíme, takže čau. Čau. Tak, uf, jdeme domů.